Takže čus lidi, já jsem Škopy, pokud se vám video bude líbit, tak dejte like, odběr a nezapomeňte kliknout na zvoneček nebo neflusnout ani na fréra. A vítám vás u dalšího videa. Zase tradičně z bazaru, takže se jdeme podívat, co je dole, máme tady nový auta. A myslím si, že to je poslední video před mega velkým updatem. Co je? Jaký šerif s váma chce mluvit, tamhle ten sakra. No já jsem teď právě měl před chvílí šerifem. Dobrej. Tak co je? Co už máte kanister novej? No jestli vy máte novej kanister. No ten furt starý, to se nám ukrát. Dobrý, můžu vám nějak pomoct? Že mám ho vracel. No, sice dobrovolně vracel. Tu si nám zeptat tady na to? No, tak povídejte. Jo, zdravíčko. To by se vám líbilo, jo? Kolik stojí to gečko? Co to je za fáro? Tak pojďte se podívat. Koukneme se, co to je za fáro. Koukejte, UEP. Yep. Šefe, to gečko však dost po cenu. Ne, to je právě že dobrý auto. To je Jeep Grand Cherokee SRT. 6,4 litrů motor V8. Kolik? 6,4 litrů V8. V8. Je to v plný výbavě. Potom, plný výbavě úplně. Úplně v plný. Jakože v plný výbavě od prodejce nebo to ještě vylepšený? No jasně, že od prodejce. Vylepšený to samozřejmě není. Ale je to v záruce. Vůbec na to není šáhnutý. Vůbec na to není šáhnutý, je to nový. Žádný motor, nic. Ne, není to vůbec nějak takhle jako extra vylepšený, ale už takhle to jezdí jako dost dobře. Myslím si, že do toho nebudete potřebovat investovat. Co to koštuje? Helejte se, koštuje to prostě normálně jako vodu. Občas do té nádrže jako nachčijete a bude to dobrý. Mm-hmm. Chápete mě, ne? Já tam vezmu ten benzín, co tam máme. A nebo teče. benzín, taky dobrá volba. A to je levnější než voda, když ty bude lovit v té. Přesně tak, přesně tak. A co to tohle stojí? Tohle, co stojí? No já si myslím, že na to nemáte. Ne? No počkejte, jaký máte teda budget. No já se ptám, co to stojí. Já se ptám, jaký máte budget. Víte, já bych se musel jít podívat do tabulek, já jsem línej, takže jestli máte malý rozpočet, tak nepůjdu. Tak si bych to udělal, mám velký budget určitě. Dobře. Třeba milion? No, to bychom se teoreticky mohli vejít. Ale musíte k tomu dát kanister zadarmo. Kanister zadarmo. Kanister. A vejdem se do milionu, tak pojďte. Mrkněte na to. Jak se vůbec jmenujete? Kanister. Hlejte se, když mi dáte ten kanister, pane kanister, tak 950 tisíc. 950 na kanister. Když mi dáte kanister. Co se blázna tam udělal? Chcete se projet? No, šlo by to. No jasně, že jo, pojďte, klíčky jsou tam. Jo. Milion sused. Jo. To se zblázníte, tak dobrý auto. Jo ty vole! To tady prostě nemůžete nechat, můžete dovnitř, je to odemčený. Sedněte si, udějte si pohodlí. Mohl bych jenom prosím dotaz. Tady zmášnete tlačítko, co je? Já se omlouvám, že ruším. Dal by si tady, nebo takhle. Až byste přijel, mohl bych se s vámi domluvit na tom, že bych si tady... No to by bylo nechal... asi lepší. No dobře. Až se vrátím. Helejte se, tady vidíte to tlačítko, tímto nastartujete ten motor, tamhle jo. Takhle, zmačněte to. Tak to už je nastartovaný, jo, dobrý, neslyšíte. Dobrý, jo, sorry. Chtěl jenom CDčko zrcátka. Dobrý. Rozsvítá si světla. To je R-ko. A jo, vlastně, vidíte. Z tohohle auta vlastně jde jako obrovský respekt a prostě je rychlý, je tam ten osmi válec. Mhm. To pak žere hodně vody, ne? Nebo benzínu? No, tak jako to samozřejmě, že to trošku žere, ale ono to čtyři válce odpojuje, což znamená v kombinaci se 7-stupňovou převodovkou, že se s tím dá jet klidně třeba za 13. Čili, což je úplná pohoda. Ale prosím vás. Oktávku, to jezdí za 5. Ale oktávka, to se tomu vůbec nemůže rovnat. Já sám mám tohohle Jeepa. Ta se bál, co už? Trošku jo, vy taky, co? Ne, to tady znám, tyhle, milimetr. Jo, jasně, každý. Jasně. Ono to totiž na tom sněhu asi moc dobře brzdit nebude, že jo, co si budem. Ještě.
Vy blázne, jste blázen, vy jste blázen, ne, vy mě chcete zabít. Dobrý, dobrý. Dobrý, vybral jste to, jsem v klidu, jsem byl celou dobu, jsem byl klidnej. Ne, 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 nedělejte to, prosím, je dobrý, jedem, v pořádku. Tak co bude? Zkouším. Jsem čekal, to bude hbitější teda. Tak samozřejmě, když si to necháte trošku pak poupravit, tak to rychlejší bude. Já si myslím, že na to, co je to za koráb, to jezdí hodně dobře. A ne o tohle? Nebylo to víc čipnutý dřív? Že ta automobilka přehrála software? To určitě nebylo. Já vím, že to tady někdo má? No já mám toho modrýho v té úpravě Hellcat, že jo? Jo, jo, ale že takový červený jste prodávali? Ne, tak to mi určitě ne. Co jste říkal, za 700, že ho prodáte? Ne. To jsem neříkal. Jak to zkouším, Mišo, jde. Za jakou krádeš? Krádeš státního majetku. Já jsem nic neukrad. Pane, když jste nám potom dával kanistr, dobrovolně. Já jsem si jenom půjčil, že jsem byl ve štychu. Když jsem vám ho vrátil celý a plnej. To prostě si ho teda půjčoval. Protože jsem potřeboval s ním bouchnout do auta, aby mi odmrzly dveře. Jo, pak jste s ním odjel. No jasně, že jo, já jsem to zapomněl. Aha, to je divný, že jste na kamerový záznam do toho. Pane, pane, tohle na mě nehodíte. Vy jste ani nebouchal do těch dveří tam, vy jste se nám čorl a... Tak přece si nebudu bouchat do auta. A tak na to teď mi říkáte, že ho potřeba se bouchnout do dveří. To je co, vám říkám furt něco jiného, vy jste z toho úplně zmatený, vemte to dovnitř, nebo si to vezmete? Za 700? Za 900 páďo a buďte rád. 900 páďo? To slyšíte, že fast něco jiného. Ahoj, slyším, hej. Já nevím, kdo mluví. Tam je nějaký blázen vevnitř, vůbec jsem mu neslyšel, co říkal, ale podle toho, jak otevíral tu pusu, tak... A co tamhle ten červený superb, to je přesně pro vás? Já mám žlutej. Fuj. Čmeláka, jo. Já jsem fuj, takže mám vám to tady dát za plnou cenu, 1 200 000? To je plná, jo. Jo. Tak drahý. To víte, že jo, když je to v plný palbě. Já nevím, já mám další 3 auta garáži a nejezdím s nima, takže čemu mi to vlastně bude vůbec? To já nevím, to je na vás. Proč to moje auto je zapadlý do země? Protože jste dement a neumíte parkovat. Ty bude tady zavřeno. Ty jsou zamrzlý tyhle dveře, tím jsem chtěl právě ten kanistr a tím jsem to chtěl rozflákat. Jo. První auto, teď si ty dveře rozlákat. No, to víte, že jo. Ty máte zjištěný. Víte někdo cenovku na tu sedmou bávu? Jasně, že vím. Stačí zeptat. A já se ještě podívám, co tady máte, když tak něco... 1 200 000. Jasně. A to GL. Cože? Tady to GL ještě. To nevím, to nevím. Tak kde je Turek? Turek tamhle kecá s Benem. Kde je? Já to kamerou vedu, tamhle. Zádu, tamhle. Šefe, já mám ještě... Ježiš, nekopejte jim do toho kanto. Já ho vím, že tady nemáte, kopím ale... Kopím kamerou. M5-ku novou, k sehnání. Můžu říct. Hej, co si tady flákáte? Zdravím, šefe. Šefe, počkej, kopím to kamerou. Pojďte chvilku na stranu, mám si něco... Jo, chviličku, pane, chviličku. Zdravím, šefe, já vás rád vidím. Já tebe taky. Jenom každopádně přijde sem nějaký jakoby můj známý, jak jsem vám o něm říkal, že je to nějaký dobrý frér, hledá práci nějakou, tak jestli by se tady nějaká nenašla. A když ne? Tak nevím, tak bude smutný. Dobře. Tak ať přijde. Já už jsem mu napsal, on už je asi na cestě. Dobře, a čím přijede? Tak jo, to já nevím. Zůstane do držky. Proč? Plusanec. Tak já mu tam flusnu. Tak jo, když mu tam flusneš, tak já ho zaměstnám. Okej. Ale pořádnej. Dobře, pořádnej. Chci to vidět, jasně, pořádnej. Jasně, není problém, ale tamhle fízl, aby mě nezatknul za to, že tady flusnu. Nebo víš co, no jo, dobrý, ne, to je strašný kokot. Okej, je nějaký červený. Jo. No nic.
No, tak to je na záchranu. Pane, vydej tomu velíte. Co se to tady stalo? On se posral. Pošimrám. Fuj, to smrdí. Ježiši Kriste. Pane Kloboučku, já bych chtěl koupit to Gčko. To kamaro teďka už neprodáte, protože bude na čuchli. Ty vole. Danny. No? Slízej to hovno z toho kamara. Jsi blázen, čefe, ne? Dělej, co říkám. Dobře, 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 dobře. Pane Kloboučku. Dělej. No, pane Diamond, já bych chtěl prosím vás koupit to Gčko. Jo, tak pojďte se podívat. Jo, vy už jste to viděl, co? Fuj, on to fakt šel lízat, ježišmarja, fuj! Ukažme si na něj, ukažme si na něj! Ukažme si na něj! Vy jste mi říkal, ať to udělám, já nechci pít. Smraďok, smraďok, smraďok! Ježiši Kriste, vy jste tak vtipný. Budu prémie. Jo no, to budou prémie. To budou. Ty vole. Utři si to, ne? Co, Marko, jak je? Super, Danny, fakt super, děkuji. A co to děláte? Jo, dobrý, jste dobrý, berem vás. To je taková zkouška u nás, když u nás... Ale tady je to, tady je bavorák u starým důchodci z Německa. Nebo já nejvíc, ještě důležitý. Tak vítej, Marko, vítej. Tak, a jo, to je bod. Děkuji. Hej, sežen, Turka, ať mu předá klíče. A ať vyřeší pána s tím černým GLCčkem, on by to tady chtěl nechat. On by to tady chtěl nechat a vzít si to Lamborghini tamhle vzadu. Jasně, jasně, jdu pro Turka. Skoro nový, věřte tomu. A nemáte tu paštiku? Jakou paštiku zase? No, mám chuť na paštiku s chlebem. Chleba s paštikou. Ne, tak to nemáme. Pane záchranář, vy jste přijel tím vrtulníkem. Ne, já jsem přijel Audinou, pane. A kdo přiletěl tou helikoptérou? Já, tady, no, kolega asi nějaký. Kdo? Tady vzadu. Tam vzadu. Káše, budem to Margo. Jo, už vás vidím. Helejte se, já to vezmu, to není Mustang, to je Camaro. Ještě tam je potom, máme firmní auta. Já bych ten vrtulník vzal naproti účet, co myslíte? No to asi jo, děkuju. Takhle ne. Jasně. To by nešlo? Já jenom Danyho, nešlo, nešlo. Jo. To jsou státní. Takový clickbait. Dáme si, to není clickbait, dáme si závod, jo? Tady bude stát Danny, kde stojím já. A vy poběžíte od té brány tam, kdo sem doběhne první a dá Danny mu první pěstí. Cože je? Počkej. Hej, seš placený, budeš dobře, dělat co řeknu. Dobře, no. Kdo doběhne první a dá mu první pěstí, tak dostane toho sedmičkovýho bavoráka zdarma. Oho, jdeme na to. Takže běžte k vratům, kdo chce závodit. A ty, co nechtějí závodit, ať radši nestojí tady u Dennyho. A já jim to, pane strážníku, odstartujete jim to. Ty to mě nemusíš, jo. No musíte tam jít, ne? A jo. Chce jim říct, abych houkl. Tak tam dojďte tím svým tím, ne? Tyhle. Díky. Danny, to bude dobrý, dostaneš prémie. Jo. Já jsem se chtěl jenom pobavit a stejně toho bavoráka si nechce nikdo koupit, protože je drahej. To jsem koupil v aukci na exekuci asi za 100 000 jenom. Hej Joši, kam všichni zmizeli, když jsem tady měl domluvený kšiftu. Jsou tady závody, bak. Dělej, stoupni si sem, kdo doběhne první a dá Dennymu první pěstí, tak vyhraje toho bavoráka. Hej Danny, já vím, jak to Jo. Jaký tak bavoráka? Zapínáme, jak je oni pověží, jo. Jak to vypresíme? Až sem doběhnou, tak začni obíhat bazar. Okay. Až budou blízko. A okay. Turku, ty uhni, ty vole. Ale už běžej, pojď. Jaj, Danny, 3, 2, 1, teď run, tudu. Kurvy. Dělejte, chyťte ho. Kde Danny? Chyťte ho, tamhle za bazarem. Zbijem ho. Běžíme. Ty vole. Bavorák zadarmo, to chcete. Jo, vemte to tou studenou vodou. Tamhle stojí vevnitř. Vemte to tou studenou vodou, super. Ale zdá se mi to, nebo je tady auto? Je tady hodně aut. Hej Turku, já jsem se chtěl s tebou poradit. Jo, tamhle byl. CLS Mercedes. Kde je? Tady. Vy jste ho vzali? No já nevím, jestli ho máme vzít nebo ne. No ale za... No to ne...
Ty vole, nový stojí 3 mega 200, to se neprodá. Kolik za to mega 200? Nevím, je to prý ve fullu právě. No to právě. Já jsem říkal pánům, už taky na mě zkoušeli, že se to neprodá. Dobrý. Kde jsou? What the fuck? Vy jste vyhrál? Pane Raymond, on ho se zmátil, ale já ho pofasoval. Denny! Já jsem ho zmátil hned po policajtovi. Tak kdo vyhrál? Tam ten blondiák vzadu. Já jsem vyhrál. Ten blondiák vzadu? Jasný. Že můžete polovit, pane. Ale Denny, já... Denny, od koho jsi dostal největší ránu? To jako já nevím, já jsem byl takový bobři v grupáči. Tak si jdu čvachtá vyvodně. Denny, zvedni ruku, Denny. Já bych rád, ale tady pár mě furt nese. Já ho pofasoval. Pane Diamond. Tyve, tady se dějou divný věci, hodně divný pane věci. Pane Diamond, koukejte. Teď dostane největší ránu. Vy jste blázen. Kdo zmlátí toho záchranáře, tak dostane... Ne, to byla sranda. Lidi, nebyl mě. Denny, jsi dobrej? Kdo tě chytil první? Já ho chytil. Já ho ale chytil na záda. Já jsem mu zmlátil. Sakra, já mám nějaký ještě. No. Kdo ti dal první pěstí? Kdo byl u tebe první? Yeah. Je fakt, že ten blondiák potom první teda pan policista, to je pravda, že pan... Já jako tenhle, myslím, ten šerif? Já si stejně pořád myslím, že jsem vyhrál, protože jsem tady ten blondiák vyhrál, jo? Jasný. Tady si někdo objednal toho Mercedesa za 1 600 000? Jo. Jo, já jsem vyhrál. A než jsem objednal. Koupit tam tak pojďte pane, já vám dám to auto. Oh, to je studený, no tak tam nejdu. To je fakt studený šéfe. Dělej. Dobrý, jo. Aspoň tam vlez k té tyčce. Oh. Mám tvoje hadry. Jo, to vím. Dělej Turku pomoc, já jsem mu vzal hadry a on jde po mně. Cože? Ne. Jo, to je to. Ne, Turko! No, ne, proč asi... Turka, ani ho nemám už, no. Ty se asi taky půjdeš vykoupat, ty vole. Za kolik jich máte tentokrát? Ty kdo? Je mi zvědět. Za kolik jich máte tentokrát? Dělej, chyťo. Ej, chlape. No. Tyhle. Nepo mně, to je krávo, ty jsi dostal, minule jste mi nabízel za 1 700. Ty vole, on umrznul. Počkej, drdivo, šéfe, drdivo. Dej ho do myčky, pojď, dáme ho vej. On se mi vylík. Ne, jak tak já mu to kluskej, vrátím, já mu to vrátím. Dobře. Tady to klouže nějak, tohle, ten bo co? To víš, že to tady klouže. Tak a mezi tím, co tady jenom takhle jako skupina, tak vám řeknu, co bychom chtěli dělat do budoucna. A to, že bychom chtěli koupit prostě novináře. U nás na Discordu najdete i naše posavadní reportáže, které jsme se snažili udělat pod ještě stávajícím majitelem, ale chtěli bychom to odkoupit pro sebe. Měl jsem už jednání s vládou. A ta říkala, že to projedná s ministrem financí, myslím. Nevím, s kým přesně. A daj mi vědět, takže doufám, že nám to prodají a budeme točit i novinový reportáže, což si myslím, že bude sranda. Ve videích, kdy to budeme točit, tak vždycky prostě klasicky jako normální video v bazaru, tak bude prostě video z novinářů a na konci vždycky bude vidět ta reportáž, abyste o to taky nepřišli. Já jsem vás včera scháněl, jsem byl domluvený na té schůzce, vy jste asi někde to... Jo, my jsme dneska měli otevřeno. Jasný, no já jsem teďka přicestoval do města, takže bohužel. Aha, dobře. Já jsem se s vámi chtěl domluvit právě na takovéhle nějaké věci, že když by se třeba potřeboval nějaký auto mimo otevírací dobu opravit nebo něco takového, nebo popřípadě nějaký repair, ty například, že byste se dával k vašim autům jako balíček třeba, jako taková pozornost vašeho podniku, tak bychom se klidně mohli domluvit, kdybyste měl zájem. Jo, tak to by bylo určitě super, tak se domluvíme. Helejte si, já tady mám nasmlouvaný jakoby lakování zdarma od pana Akryse. Jasně. A máme tady teď pár aut a potřebujeme to lakovat, když to svouknete rychle, tak vám dáme něco do kapsy, abyste z toho nevyšel s prázdnou. No jasný, my správně bychom to jakoby neměli moc takhle do těch kapes brát. Jasně, ale to si neberete do kapes, ale to já vám dávám navíc jako dýško. Jasný. To není jako, případě... že do kapes. To bude v pořádku. Ano, byste mi stejně nedával fakturu, protože já vám klidně ukážu tu smlouvu nebo ten jasný, kupol. Takže kolik tam máte teď na auto? Jste říkal 10? No, asi 6, já jsem to trošku přehnal. Jasný, helejte se, tak já tam je udělám. A hnedka po něm vám jmenu všechny ty auta, jasný? Takže jsem pak všechny navezem, až vyjede ten s tím lambem? Jasný, až jsem, nebo postupně tak nějak, jo? Jo. Ať se tam vejdete. Jo, šefe. Kde jsou?
Kde je Danny? A ten nový pičus. Oni asi někam zdrhli dělat nějaký vylomeniny. Jako fakt. No tak, mám zkusit vysílačku. Jo, zkus vysílačku. Ale tam modrá, tam to je modrá. A co, co se mám zeptat? No, tahle, podle mě. Kde jsou? Ne, tahle jo, tahle vypadá dobře. Tahle to, ta se mi taky docela líbí. Jo, ta, to bych tam hodil, hele. Nějakou, takovou, mám, na, nějakou takovou mám na tý panameře já. Ale tak jo, dejte tam tuhle. Dobře, cena 50 tisíc, v pohodě? Jsem tady, jsem tady. Jasně, my to stejně neplatíme, to je na vašeho šéfa. Problém. No. Danny měl auto nehodu a je v nemocnici. To si děláš prdě. Já jsem počul aspoň, než přijela sanitka. A kde je to auto? Zůstal na dálnici a jedno jsem dopřivezl tady vlastně. A je zničený? Moc ne. Tak dobrý. Chudák to ne. To je blázen, on není schopný prostě ani odvést auto z místa A do místa B. No, asi jo. Tak to, to bude tamhle na operačním sále. A víte nějaký informace? Díky. Ne, teďka ho tam akorát kolega přivez. No a můžem dál. Počkej, zkouším kliku, nejde to. Ty vole. Co tam máte na té střeše, pane? To je, to šéf nám tam dal novou reklamu, mají novýho sponzora. Jo, tak. Ale mají dobrý děvky. Jo, dobrý, když se to tam bejde. Můžeme si je vyzkoušet, no. Ty vole, to je dobrá reklama. Za kolik to bude, pane? Koukneme, kolik to bylo, jo. A kdo chce platit, tak ať zůstane v autě, já vám dám fakturku. Ježiši, ty vole, to je mě. Jo, ne. dobrý, ty krávo. A šéfe, tady už máme dvě ty nabarvený auta, jo. A na ostatní prej nejsou ve firmě prachy, prej u nich. Cože? No, musím došle prachy, nebo nevím. Tak, to je mají. Tady to máte. Co dobrý takhle ty auta, nebo... Není ta zelená moc zelená? Ty máte něco do kapsy ještě? Ježiši, šéfe, vy jste hodnej. Já jsem takhle viděl super. Jste takový pohotovej, a opravte si to. Dobře. No jasný. Dějte se. Naschle. Naschle. Čau, čau. A prý nemají ve firmě prachy. Nejdem, nemůžu si to dovolit prý. Ty vole. Tohle tak dvou aut si tu barvu nemůžeme dovolit a nevíme teďkon moc z jakého důvodu, tak jsme kontaktovali šéf a uvidíme, no. Dobře, no. Tak to pořešíme příště. Dobrá, jestli by to bylo možný, tak a nezdobil byste se? Jo, tak co můžem dělat, tak mi dáte číslo účtu. A tady to, tady to nejsou auto z dovozu, že ne? Jsou tak klasický, děkuji, nebo to, co jste navíjel, pane. Jo, jsou to klasický. Prosím. Jo, děkuji moc krát. Já děkuju. Takže mi to odvezu na garáže. Okay. Jo, dobře. Platil jsi to na fakturu, ty auta? Ne, já jsem, to neplatíme, teď máme od loanyho to. Jo, to je pravda, a tady pánovi si něco dal teda? Jo. To děkuji moc krát. Když tak, ještě můžu se zeptat jenom, než odjedete, budete jo. Mít dneska otevřený ještě nebo ne? Už asi dneska ne, nebo já tady nebudu už dneska. Jasný, chápu. Dobrý, tak jo. Mějte se. Tak zatím. Naschle. Jo, zatím. Takže já se s vámi pro dnešek loučím, doufám, že se vám video líbilo, pokud se vám líbilo, dejte like, odběr a nezapomeňte kliknout na zvoneček nebo neflusnu ani na Fréra a můžete psát do komentářů, jaký barvy dáme na tohle BMW a na to Porsche. Somebody, I said, damn right I'm somebody.